vybrali. A co jim vy to vyzýváte? Já to děláme. Ludo, co to je? No, odešíme tohle. Já tak to nebyl. Řekný zlon. Ano. Doufám, že tu je restaurant. No, já vidím, že samou hráčů bude lepší než ten loni. Takže mi jde o toho. Teda! Je referát, já budu to nevědět. Zepte já ty. Ano, tak je referát. Nech se těch papi. Hele, papi. Referát, tak se to udělalo do domy důvodu. Aby jsme jako to důvodu ušli. Dobrý. Nesmí zdou, je to moc, co? Není, někde připravuje paní Máková. Referát o zavlažování. Dověděla to zhruba s nejlepším rájkem pod zimu. A kde je nejlepší rájk pod zimu?